Já se vás zeptám, co to tady mám? Klíč. Tak, všichni jste to řekli. No, není to úplně od auta, je to nějaký klíč, to máte pravdu. A co se s tím klíčem dělá? Odemyká. Tak já tady mám, já jsem neměl nic jiného, tak jsem vzal zámek od kola. A jak se to dělá, když ho chci odemyknout? Strčím to a otočím s tím. Tak já to tam teda takhle. Já to tam takhle strčím a otočím s tím. S tím klíčem mám otočit? No dobře, tak já s ním, to nejde s ním otočit. Jako. Protože jsem to tam celý nestrčil. Jako, toto tam mám dát jako takhle úplně celý. Ty jo, ale když to dám celý, tak to funguje. Tak to jde otočit a odemklo se to. Tak děkuju za pomoc, děti. Není zač. Tak teď už se tady zvedají, že půjdou na Tak a já jsem si na tomhletom uvědomil takovou věc, že my občas, když třeba něco takhle děláme, tak vymýšlíme věci, jak to neudělat úplně naplno. Jako když ten klíček jsem tam nedal celý, otáčel jsem s tím takhle, tak to prostě nefungovalo. A Bůh, musíte tam dát úplně celý, Bůh po nás chce, aby jsme... Ano. Tak a musí být správný, to je taky pravda. A Bůh po nás chce, aby jsme mu dali svoje celý životy, aby si nás mohl plně použít. Nejenom, aby jsme mu dali takhle kousíček a pak to prostě nejde a vymýšleli nějaký takovýhle otáčení, ale chce po nás, aby jsme mu dali všechno a pak si nás může použít. Co to znamená, že mu dáme všechno ze svého života, že se mu odevzdáme, že ho budeme následovat? Je to jako třeba, když jdete s rodičema na procházku, tak jak to funguje? Zdá, že když je někdo malej, tak třeba vezme tatínka nebo maminku za ruku a nechá se vést. Důvěřuje, že nás rodiče povedou správně, povídáme si s nima a přesně tohle to po nás chce Bůh. Aby jsme mu takovýmhle způsobem dali svůj život, aby jsme mu ho dali celý, se vším, důvěřovali mu a pak on si nás může použít, jako já jsem použil tady ten klíček pro odemčení toho zámku. Ale musel jsem ho použít úplně celý. Jenom kousek nefungoval. Tak já se za vás pomodlím. Tak, pane Bože, děkuji ti za všechny děti, které tady jsou. Děkuji ti za nás, za všechny, že můžeme vědět, že nás chceš celý, že nás potřebuješ celý. A tak tě prosím, aby všechny tyhle ty děti ti mohly dát celý svůj život a aby mohly prožít od teď navždy svůj život jenom s tebou. Amen.